Čau, já vás vítám u dnešního videa, no a dneska vás vítám u dalšího dílu Bastyho survivalu. A dneska vám ukážu, co se stalo za kamerou a co jsme stihli v minulém díle. No, takže v minulém díle jsme stihli udělat tenhle ten dům a to je vlastně všechno, co jsme minule stihli. Potom offscreen, tak jsem tady přestavil takhle nějak ty stromy, ty půjdou někam tam nejspíš, nebudou tady, tady se bude dneska pracovat. Ach jo. No a tady jsem udělal takovou krásnou alej z těchto krásných stromů. Jo, tamhle kostlivec tam nepůjdu, ale takhle to vede až někam do půlky cesty k vodě, což je jako super. A to je vlastně všechno, co jsem za minule stihl. Tak, teď si jdu se vyspat. No, tak krásně, už by mohlo přestat pršet konečně. A? Už neprší. Takže, sakra, co tam dělá ten creeper? No tak jdem ho zkusit zabít. Tak nic. Nevadí. To tady ještě nějak zahladíme, to tady zatím necháme. Takže dnešním plánem je udělat tady nějakou bejsku, podzemní bejsku, už to mám trochu vymyšlený. A jdeme na to. Tak jo, jdeme teda tady, odsud by to někam mělo jít sem. Takže tady mi to nějak takhle ukopneme tady kousíček. Ať to vypadá aspoň nějak dobře. Tak, tady bych udělal teda schody dolů a tady bych začal teda kopat. Už takhle jako, vlastně musíme to teda takto. Jinak doufám, že se vám minulý díl líbil, jelikož jsem si nad ním dal velkou práci a hodně se mi líbilo to stříhat. Myslím, že to video je krásně sestříhaný, čímž se nechci nějak jako pochvalovat, že jsem to úplně krásně sestříhal, ale jsem, to video je super, určitě se na něj běžte podívat. Musím tady vykopat ještě dvakrát tolik, jako je tady, takže musí to vést fakt dolů. Tak si dáme nějaký lehký timelapsík. Tak jo, vykopal jsem teda ty schody, co tady máme. Je to 10 bloků do hloubky, i když teda tady tohle je dost snížený, takže to možná ještě nějak dořeším. Ale uvidíme, no, uvidíme, jak se to vyvine. Zatím teda bychom tohle mohli vyvýšit do stejný týty. A jo, už vím, jak to udělám. Už jsem na to přišel. Jinak mi určitě napište do komentářů, jestli máte radši videa, kde s váma takhle jako normálně mluvím,
A nebo právě tady, jak mám ty timelapse, jestli to vás baví taky, nebo si chcete víc, abych mluvil. Já úplně nevím právě, takže mi můžete poradit takhle. Takže takhle bych to zatím nějak vyřešil, jo, abych vám to nějak tak vysvětlil. Takže tady uděláme takhle toto, takže takhle, a tady bude jakoby ve stejné úrovni, jako jsou tady ty dřeva, tak tady bude sklo až někam, já nevím, sem, aby se tam dalo projít dolů, že jo. Jinak, jestli byste se ptali, kde seberu sklo, tak je to přesně, když půjdu tady tou alejí. Až sem, tak tady máme spoustu písku a takže tak. Já se teda teď doběhnu zpátky, vyspím se a vrhnem se na další část stavění podzemního bunkru. Tak jo, dobré ráno, máme tady teda další den. Dneska teda začneme dělat tady ten bunkr. Ještě uvidíme, jak ho udělám. A jo, asi jdeme na to. Tak jo, už mi došly lopaty, takže se musím mít vycraftit. Rovnou jsem i dostal nápad, že je takový ten bunkr je takhle tam, tak samozřejmě musíme zvýšit i tady naší uvítací věž, bych to asi nazval. Takže jdeme se posunout vejš. Tady je blbý, že když spadnu, tak to bude docela velký špatný. Takže by bylo dobrý nějak dostat iron. A tamhle koukám, že je díra taková nějaká. Takže tam bychom taky se měli podívat. Třeba iron, aby jsme si mohli vzít vodu, aby to bylo takový jako to. Kouknu takhle. Jo, takhle by to mohlo asi bejt. Jo, to by šlo. No, takže asi tak. Takhle by to asi stačilo. A my můžeme teda sít, mám docela hlad, takže si jdu rovnou pro jídlo. A dáme si tady to. Kam nebudou teď vrtat, že ne? Omlouvám se za zhoršení zvuku, jestli to je slyšet. My máme irony, aha. Wow, dobře, tak uděláme belík.
Já vím, je to zbytečný dělat uhlík, ale já to nedělám tak, aby jakože pojďme dohrát Minecraft. Což je jeden z mých funfaktů, že jsem asi jakoby nikdy nedohrál Minecraft asi takovouhle cestou. My ten survival svět jdem udělat hlavně hezký. To tak budu se to ještě nějak upravit, protože tohle je fakt hrozný. Tak jo, tady ještě musím dodělat cestu. Máme toho fakt hodně na práci, takže teď budou asi hodně často vycházet tyhle ty survivaly. Jo, to je vše, pro co jsem sem šel. Právě, proto si sem stavím tu cestu, abych nemusel takhle chodit nahoru pořád. Jinak můžete nějak říct, jak se vám líbí tady ta série, mě to hrozně baví natáčet. Takže tak. A doufám, že se vám líbil novej podcast o tématu YouTube, pokud už vyšel. Doufám, tohle video je hodně přetočený, třeba na měsíc. Tohle video je natáčený 29.9. Tak uvidíme, kdy to vyjde. Mělo by to vyjít někdy až za měsíc, což je docela zajímavý, určitě. Tak, musím se hlavně podívat. Takže tady. A potom to můžeme tady brát jako nekonečný zdroj vody. Jdem se ještě podívat tady k té díře, co tam je. Jo, vidím tamhle iron. Ten si můžeme jít rovnou možná i vytěžit. Tak, budeme mít uhlí aspoň. Tak je hotovo. Já doufám, že to v tom mikrofonu není slyšet, tak tady je vrtání. Takže to možná asi stačí jako zatím. Ještě se jdem podívat, jak to teda je. Tak tady. Ještě tady budu muset udělat i schody. Jo, dobrý. Dobrý, je tam voda, to je hlavní. A koukám, že v naší zahrádce už máme první nějaký vyrostlý obilí. Tak jo, jdeme se vyspat. No hele, jelikož ještě nám chybí tady skopat hodně trávy, to bych mohl udělat v offscreenu. Ale tak pojďme dodělat tady druhou ohrádku pro, jak tady jsou mé slepice, tak můžem sem dát třeba ovce nebo nějaký krávy. Jinak doufám, že se vám líbí můj dům. Čím dál tím se mi víc začíná líbit. Předtím se mi nelíbily tady ty rámy jakoby těch prostě kmenů. Ale jako začíná to být docela pěkný, takže to je jako jedna z těch hezčí věcí. Nebo možná si jdu udělat tu lopatu. Krávy jsem naženem, když tak někdy příště. Možná bychom mohli no vlastně my tady máme vedle ohradu. A tak tam to už doděláme, že jo? Nebo vlastně můžeme teoreticky jakoby rozšířit, aby to tam neměli tak jako, aby to tam neměli tak chudáci úzký, aby se tam vešli. A jdeme pro krávy. Počkej, nechci ovci. Ovci když tak potom. Pojď sem, krávo. A koukám, že tam na nějaký vodopád. Tam se určitě díl se určitě půjdeme prozkoumat. Jak tam na to jeskyni, tak půjdeme i někam takhle prozkoumat okolí. A uvidíme, no. Uvidíme. Pojďte. Dobré. To bychom teda měli. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, určitě hoďte like. Dneska jsme toho teda moc úplně neudělali, ale tak to si vynahradíme určitě v příštím díle. Budu zkoušet makat nějak tamhle na bunkru a přemístím tady ty stromy. Takže jo. Uvidíme se u dalšího videjka a čau.